Zdravím všechny milovníky chladných zbraní. Vítejte u dnešní recenze, ve které si vyzkoušíme kovanou obousečnou sekeru Double Edge s pouzdrem z e-shopu chladnezbraně.eu. Dvoubřité sekery jsou častým předmětem legend nebo mýtických bájí. Tím získala sekera svůj jedinečný vzhled, avšak má to i své praktické opodstatnění. V dávných dobách se hojně využíval princip dvoubřité sekery proto, aby se nemusela tak často brousit. A dnes v této tradici pokračujeme dál. První, co mě osobně zaujalo nejvíc, je kovaný povrch sekery mimo broušené ostří. To není pouze na krásu, ale je to důkaz, že sekera prošla žárem výhně a je tak připravená na práci všeho druhu. Její dlouhé topůrko přispívá k tomu, aby se využil plný potenciál masivního kusu oceli pro maximální výkon. Součástí tohoto pracanta je také kvalitní kožené pouzdro, které nejenže zabraňuje zranění mimo její používání, ale umožňuje i pohodlné nošení. Usazení ostří zajišťuje kombinace dvou klínků. Sekera Double Edge je přesně to, co chcete mít na svých cestách, chalupách a zahradách, aby vám byla při ruce vždy, když to bude potřeba. Já se s vámi pro dnešek loučím a zase někdy u chladných zbraní. Ahoj!